Poslouchejte, pane, nejste vy náhodou taky medvěd? Právě teď jsem, pane Hever. Dejte líznout, uvidíte. Moc rád. A mohl bych si hrát na ten hever s vámi? Já si strašně rád hraju. A čím pak vlastně jste, pane? Moje maminka je v Polárce. V Kalíšku? Ne, dělá reklamu. Reklamu? Mu. Můj čet je plišovej, takhle velikej a dělá jenom... Jak pak je tohle možné? Myslí si teď jeden medvěd o tom druhém. Moje máma dělá reklamu, jeho máma dělá reklamu, můj tatínek mu, jeho tatínek mu, můj strejda je papapada, jeho strejda papadada, má babička, jeho babička, dědečkové mazaní a oba skopidlna, to znamená, ty Kubo, že my dva jsme asi bráchové. Bráchové! A to je jedno, ať jsme bráchové, pojďte, pane, budeme si hrát, jo? Hurá! Hurá!